Výsledky prvního semifinálového běhu na 110 překážek. Tady už je startovní listina běhu číslo 2. Běhu, na kterém se tedy znovu představí osmička závodníků od druhé po devátou dráhu. No a v té první je Elmo Laka, který v kvalifikaci nebo v tom kvalifikačním kole vylepšil svůj osobní rekord na 13.72. Emanuel Abate z Itálie. To je zkušený 30-letý překážkář. Se chtěl znovu v tom nějakém roce 2014 probojovat do finále. Alexander John, to je prakticky stejně starý německý závodník. Damian Ticker z Polska, ten poprvé startuje na evropské mistrovství. To Baláš Bádži, ten už má za sebou celou řadu úspěchů. Mimo jiné třeba čtvrté místo z posledního šampionátu v Curychu. Wilhelm Grosjean zastupuje Francii, juniorský mistr světa, juniorský mistr Evropy a stále teprve 21-letý překážkář. David King, jenom o rok starší, Jamesa Hilliera, už se letos dokázal zlepšit na 13.54. No a ještě Vladimír Vukičevič. To připravuje jeho tatínek Petr Vukičevič, stejně jako vždycky připravoval i jeho sestru Kristýnu. A vlastně rodina Vukičevičů je vládcem norských překážek, protože Vladimír je norským rekordmanem, Kristýna norskou rekordmankou. David King, letos 13.54. Přesto si nemyslím, že by měl být tím hlavním favoritem. Jsou tady i rychlejší překážkáři. Alexander John, Damien Ticker, Baláš Bádži, Wilhelm Belosian. To jsou asi hlavní favorité. Ale od první, nebo respektive od druhé dráhy, to pěkně vezmeme po pořádku. Finn Laka, Ital Abate, Němec John, Polák Ticker, Maďar Bádži, Francouz Belosian, Brit King a Nor Vukičevič. Baláš Bádži teď odstartoval velmi dobře v dráze číslo 6, ale výborně běží Wilhelm Belosian a společně s Maďarem teď bojí o postup, ještě je tam Polák, nakonec Belosian Bádži a Ticker bude čekat na čas. Tak je to o vyrovnávání osobních rekordů, jak v tom prvním, tak v tom druhém běhu vyrovnané osobáky pro vítěze. Baláš Bádži 13.29, tak i on si vyrovnal osobní, což je zároveň maďarský národní rekord. Vítr proti 1,8 metrů za sekundu. Osobák si zaběhl i Polák, Damien Ticker. A v tuto chvíli mu to zatím na postup pohodlně stačí, 13.32. Pak je tam ještě Trajkovič 13.40. Vyřazen už je Rističč a vyřazen je také Emanuel Abate. 13.54 i norský rekord dnes padl. Vladimír Vukičevič o setinku zlepšil svůj osobní a zároveň norský rekord. Osobák si vyrovnal i David King. V protivětru 1.8. Překážkáři jsou tady dobře připravení. Nebyly to úplně čisté přeběhy přes překážky od Belosiana, ale bylo to nejrychlejší ze všech a to se počítá. Jedenadvacetiletý Wilhelm Belosian se rázem řadí mezi velké kandidáty evropské medaile.